Vážení dámy a pánové, dobrý den, já vás vítám už u deváté. Už u deváté epizodky našich reakcí na nejmenovaný portál neboli aplikaci TikTok a jejich opravdu talentů, které lze na tomhle portále najít. Také vám chci poděkovat za velký přísun lajků, odběru vlastně jak na TikToku, na Instagramu, dá se říct taky, ale spíše ten TikTok, YouTube jste prostě úžasný a já vám za to moc děkuju. Nicméně máme tu devátou epizodu z našich reakcí a už není potřeba to dále okecávat a pustíme se rovnou do toho. Dneska se opět nacházíme na TikTok hashtag odpad a začneme ty videjka scrollovat ne od začátku, ale od konce. To je jenom fotka. Ale i tak je to solidní cringe, lol. Znáte ten pocit, když máte sluchátka a nevíte, jak nahlas mluvíte? Jo? Jseš... kokot. To je Jana Jelínková, je mi 24 let, bydlím s přítelem, s Tomášem. Bydlíš s přítelem? Není slepej? Jen se ptám. Maxou, je mu 32 let. Zítra jdu poprvý do práce, první den do práce. Nebude se mi chtít... Jdu poprvé nebo první den do práce, to je stejný, ne, kurva? Vstávat a Tomáš dáš v úterý, můj přítel úterý do práce, nebo jsem... To se Jana Jelín. Kámo, tohle když vidět, jak scrolluju, tak tomu, pokud by bylo, hele, měli by na TikTok seriózně dát srdíčko a pod to cringe. Na to bych tak vyklikal. Pane bože, proč? Co do toho? Dobrý tanečník. Jako, nechci vám nic říkat, holky, ale z něho byste si měli vzít příklad. Ten tancuje líp než vy. Jako, tancuje líp než většina, vole, 14-letých čičinek tady na TikToku. Co tu jde dělat? Co se tady dá jde dát? Jaký dárček? Já ho chci vidět. Páně bože! Ty jsi troll. Jezuš! Ono by to možná bylo vtipný a všichni bychom se zasmáli, jak je to kapa, jenže v té krabici nebyla žádná plazbovka. To už jenom jak jsem viděl, jak to nese, tak je to nějak moc lehký. Držela bys moje ruku, i kdybych byl nula. Proč se mě na to... Ty seš? Pardon, to bylo čert, já se oblouvám. Poslechni si to do konce. To ptáš, dávno víš, že ano. Kdyby se mi na paty začala lepit smůla. Dávno při... Já si myslím, že jedna smůla už vedle tebe je. Ale dobrý, přepnem, no, už je necháme bejt, ale krásný, láska, love you, yeah, všude romantika. Ne, tenhle ne. Já, jasný, wow. Kámo, když chceš dělat tady ty joyky, tak aspoň to nějak jako nastříhat tak, aby to nebylo vidět, že už je to řízlý, asi ne, lol. Wow. Tady někdo jede. Tady jede někdo pořádný, lisohlávky, zapíjí to, vole, 42 vodkou a k tomu, vole, si zapije ještě pár pilulek. Změna je život? OK. Já se toho bojím. Já se bojím. Kámo, ne. Ne. Ne, vole. Ne. Tam bude nahej nebo něco. What? Co seriózně ten borec udělal? On si dal jenom nějakou bundu. Kámo, co to je za změnu? Kámo, ti řeknu, jaká je pravá změna. Přišel Karel a řekl, změna je život. A místo piva si píkl do žíly trošku heráčku. To je změna. Nevím, jestli k lepšímu, ale změna je život. Paní učitelko, jsem rád, že vás zase vidím po delší době. Před chvilkou jsem koukal na lehtivé stránky, ne? A normálně vám... Proč si to říkáš?
Jaký je hlavní město Francie? Paní učitelko, já to nevím, nemůžete odpovědět třeba spolužák. Kámo, hlavní město Francie. Přece Berlín, to ví každý, ne? Lol. Ok. Přes den andílek, ok. Jo, tak tohle se mi třeba nejvíc líbí, ti ďáblíče, já bych tě potrkal jak koza. Jak kozel starý. Woo! Co je tvoje nejoblíbenější reklama, ty jste? Co? Že do nás. Deset let. Že do nás. Necítím puls. Půjdem spolu do Betle. A s tebou nepůjdu nikam. Dobrý, dobrá diskotéka, kokos. Má jel bych znova, jel bych s tejto děvčicou, pozval bych ji na drink, kámo, jel bych spáč do božího rána, než tam bude hudba hrát. Přátelé, tohle je ten nejlepší způsob, jak zařídit, aby vám nespadly kaloty. Čau. A tohle video je nejlepší způsob, jak dostat rakovinu. No jako, nevypadá to úplně poživatelně, ale ok. Dáš si, někdo dáš si, ho Borec, nebo někdo se tam zeptal, kdo, pre někdo. Kámo vole, proč natáčíte takový cringe, mě se z toho fakt zle, mě fakt tady tohle výborný jídlo, buřguláš měl jsem kolikrát, jo, ale když vidím vole, co točí ho za sračky vole, tak mě to úplně zprotiví a vůbec bych nejet, já bych nejet vole, kdybych tady měl buřgulášek a tamhle vedle mě nějaká paní vole by si to točila a ještě by říkala, dáš si buřgulášek, bych jí do toho naplýval a šel pryč. No to kosi děláš prdel, co to je? Kamo, ta mašle nebo co to máš na té hlavě vůbec nepomáhá. Kamo, to co je, to je mini z Mickeyho klubíku, to vypadá, že mini sežrá celý klubík. No ne. OK, já si myslím, že pro dnešek by to dneska mohlo ustačit. Vážení dámy a pánové, to by bylo pro dnešek všechno. Tyhle ty dnešní tanečníci, až trošku zajímavý slečný a pánové dneska mě trošku vyšťavili a přiznávám, že jsem byl chvílkama trošku narejdžovaný, neboli nasraný, ale já pořád přemýšlím nad tím, jakový dement musíte být, abyste tam dávali, ale jestli to lidi fakt lajkují, tak to lajkují jenom z toho, že vás mají možná prdel, ale něco je teda hroznej cringe a cringe myslím tím úplně, když se na to podíváte, tak máte chuť si změřit puls, jestli furt vám tepe srdce. Nicméně to bylo vše, dejte like, odběr, český komentář, mrknete se také na můj TikTok a zase někdy čus, bus, autobus.